Zdravím vás hráči a hráčky, vítám vás u mého nového videa. Jsem tady s mým kamarádem, který mi dnes aj pomůže docela dost věcma. Takže nezapomeňte dát like, odběr a můžeme se vrhnout. V tomto videu máme v našem cílu náš cíl je koupit náš první Aurora Rod, který je právě zde. To by se mi ale nesmělo sekat, že ano. Aurora Aurora Rod a Aurora Rod máme. První věc v tomto videu splněna. Teď jdem do Depths a tam je naším plánem chytat do té doby, dokud neskončí Aurora, a naším cílem je dát alespoň level 200. Pokud se to nestane, nevadí, uděláme to třeba v jiném videu. A chtěl bych se vás ještě zeptat, jestli byste mi nemohli napsat, jak můžu získat nový Enchant Relic, neboli nějak tak se, prostě úplně nový Enchant Relic, ten fialový. A jestli je to tak, že musím chytat na ten proud, tak to když tak uděláme taky v příštím videu, že bychom měli, kam ono je Darkenet. Já vím, že teďko vůbec nic nevidíte, ale je Darkenet, neboli z Pavlase Serpenta, Ancient of Serpenta. A vypadá to, že máme fakt jako hodně velký štěstí. Máme Auroru a máme i našu první Ancient of Serpentu na videu, no. Takže náš cíl splněn, to byl taky můj cíl, udělat video, jak chytám Serpentu. To udělám rovnou v tomto videu. Což asi úplně jako nevadí. Jo, já vlastně nemám návratu. Nemám vůbec dobrou návratu. Enchant Relic nedala poprvé. Že to půjde vidět líp. Možná půjdu vidět spíš jako obrysově, ale to vůbec nevadí. První věc, Enchant Relic. Druhá věc by mohlo být něco dobrýho, prosím. Kamo, hned na druhý pokus Serpenta. To máme štěstí. S tím Heaven's Rodem je to mega jednoduchý. Páč má, myslím, že 10% resilience. A všechny třeba tady ty ryby, třeba jako toho Megalodona, tady to všechno chytám jak nic. Kamu zaostřikám, no, jo, máme to. Kdyby byla Heavenly, tak mám štěstí jak prase. Ancient of Serpenta. Tak, můj druhý úlovek byla Serpenta. Super, kámo, tak to máme fakt opravdu štěstí, neříkám nic. Ach jo, tak o co se mám, až to skončí. Bych se vám vlastně rozlučoval, až to skončí, když naším plánem je natáčet všechno, co se tady děje. No, nevadí, to doufám vystřihnu, pokud se mi to povede. A tím, jestli se mi to povede, myslím, že se to nepovede, ale dobře, to nevadí. Druhý úlovek byl Barrel Fish, teď máme Ancient Eel. A jestli chcete, tak dolů do komentářů napište, co bych měl natáčet v dalším videu. A já si to rád poslechnu. Přečtu, pardon. A když budete chtít další takovýhle video, neboli můj content s kamarádem, sice bohužel si spolu nebudeme moct volat a že by bylo takhle ve videu, ale můžete teda aspoň být jako postava, neboli takhle s náma.
Ale můžeme to nějak třeba příště udělat, nějak třeba příští videa, až budu mít nějaký pořádný komp a budu mít všechny tyto věci, třeba jako natáčený přímo z počítače, že to nebudu muset natáčet přes telefon. Ale to už tak potom doladím, to vůbec nevadí. Takže tak. Snažíme se chytit co nejvíc taky vytál. Snažím se chytit co nejvíc ryb, abych měl co nejvíc peněz, protože nerad bych měl z Aurory a se Serpenty úplně málo peněz. Neříkám nic. Třeba takových 100 000 by to chtělo. Ono se mi to asi seklo. No nevadí. Už se nám pokazily plány. Spadl mi internet, bohužel jenom na počítači. Ale uvidím, zkusím to spravit a zůstanu. Nakonec jsem to spravil. Sice budu mít to chvilku méně, ale mění to naše plány. Nebudu ztrácet čas tím, že budu hledat znova Strange Whirlpool neboli Vertigo. A pak bych se zase dostával do Depths, a protože já to mám potom teď strašně daleko. Já se spavnu v Asian Islandu, takže já asi rovnou zůstanu chytat tu. Takže až budu pod vodopádem, tak se vám ozvu. A zatím budu nahazovat prutem, krásným prutem, Heavenly prutem. Kdybyste to nevěděli, ano, mám Heavenly Rod. Stál mě 2 200 000. Sice s menší pomocí, ale to nevadí. Takže mi dohromady stál 2 miliony přesně. Protože jsem se ještě musel koupit pár věcí. A konečně máme i ten Aurora Rod, což jsem teďko natáčil, nebo což teďko natáčím. A vy to sice nevíte, ale až vyjde tohle video, tak s kamarádem mám domluvenou ještě další schůzku. A budeme vymýšlet, co a jak dál. Což znamená, že třeba příští video bude Megalodon Hunt, že budeme třeba chytat 5 megalodonů. Nebo bude hodně velký stream. A nebo vám sem líknu můj Discord. To už uděláme potom. Takže se můžete těšit na příští video. Což bude třeba, já nevím. Jako já vím, že jsem línej, ale já nemám úplně moc času, jako škola a tak dále. Ale to když tak potom uvidíte, třeba do týdne by to mohlo být. A to bych musel nahodit, že ano. Tak. Ale já vám hodím můj Instagram a tam vám třeba do mých storíček vám líknu teda můj Discord. Asi. To je jediný, co vám řeknu. Protože tak vám neřeknu, to za prvý nevím a za druhý chtěl jsem říct, že to bude překvápko, ale říkám, ještě vůbec nevím. Se musím domluvit. A nebo bychom třeba příští video mohli dát Squid Hunt nebo něco takového. Ale no, říkám, to už odjíždím fakt jako hodně mimo. Když napíšete, jo a ještě jedna věc, když napíšete do komentářů plusko, teda když napíšete do komentářů Enchant Relic, tak vám dám srdíčko. Samozřejmě furt to neznamená, že tam budete psát srdíčka, teda srdíčka Enchant Relic, a že vy nebudete psat
třeba nějaký ty rady, jak získat ten enchantelek nebo něco takového. Sklídík tam je. Já zatím chytám úplný prdlajs. No, ale vypadá to, že se rozenívá. Takže až se rozní úplně, tak toto video skončí. Ale to nevadí, uvidíme se příště. Hele, helikopter. Pro lidi, kteří hrajou sami, mi můžou napsat do komentářů sám, anebo hraju sám a můžeme si třeba někdy zahrát spolu, že vám rovnou napíšu můj nick a přidáme si vás. Tak jo, tak tohle v tom případě bude pro tohleto video vše a uvidíme se v příštím videu. Čau.